Aw, you shouldn't. Srazilo. Jak mu to nesrazilo, může mi to nevíc. Kolem mě, vole. Gonna get you back up. Thank you. That's how it's done! Let's fuck it up for them. Teďka se nám tady vysedal nějaký idiot, který to zase řeci. Já jsem taky málo zvyknul. Jde, jo. To bude taky grafí, čo. Take this. Sometimes I amaze myself. Odslajdoval do hajzlu. Oh, to schytal dobrá líp s mákáčkem. Boa. Nepříjemný. Jsem si hodil kolečko. Pokračujeme. Tak je mikině kurva, what the fuck dude. Jo, jako svědčík jak má, jo. Jak Joel. Jo no. Ono vůbec to je hodně podobný, ta kacína s těma bratrama, vole. Až na to, a vole, jak má i tu bundu. Co měl to? Kurva. Tak se nám daří lobby. Co
bleeding out. Podpálím celý les tady. Jsou krystaly. A je potřebuji. Takže já musím platit pro nájem. Fuck off, dude. Všichni, vole. Tak nás někdo mohl pěkně vyndat. A nevyužít to, idiot. Tyhle mají parádní lanty animace, jak už tam jsou i ty přechody, víš, že nejsi čistě jenom jako, že zabiješ jen na jedné ruce, vole. Ale to je na nějakou jiné úrovni, to vypadá úplně parádní. Jdou se pro mě, gazy. Wow, kamer, vole. Funguje nice. Nice. Vyhodí jenom ten zásobník, že? Au, teďka mě dostane nějaká pízda zas, vole. To snad není pravda. Si tam tak pěkně přežiju, vole, to nejhorší, a pak mě dostane jeden idiot zas. Ten do nás rád. A oni vůbec zapracovali na tom cover systému. No, záleží taky, jakou máš zrovna animaci v tom coveru. Přebíjí, ono někdo ti zakopne a je tak víc skrčený, prostě líbí se mi to. Konečně tam mají víc animace, když je ten kavrnější, tak on právě je víc skrčený taky. Tak skoro leží, vole. Sice to není jak v A-Days, že by fakt ležel na zádech, ale aspoň je to víc skrčený. Co ze strany. We made it.